Tak čau, čau, jdeme na to teda dneska, no, dneska konečně. Krásně, ano, Radstáre, přesně tak, konečně jsi se dočkal, náhodou dneska mi to trvalo jenom asi půl hodiny, to je docela dobrý čas na mě, a já za to nemůžu, je to, jo, počkej, to by to dal Falco, hele, tak je na chvilku, no hele, tak ti to Kafka pustí, ne? Hele, a dáme teda to, dáme asi jako první toho favorita trošku na rozjezd, abych hned jako nerozbil to VRCčko, abych se trošku rozjezdil a pak dáme ten Summer Cup. Vlado, čau čau, hele, dneska mnohem líp než včera. No já prostě nějak trpím na tyhle přechody z těch klimošek a tak a na ty velký prostě teplotní rozdíly a vůbec mi to nějak jako nesvědčí a pak je mi prostě z toho blbě, no. Ale já jsem třeba pak půl dne jsem nepoužitelný a pak se z toho jako nějak jako dostanu třeba k večeru a druhý den je to jako dobrý třeba, jo, většinou, ale teďko jak prostě je v přechodu, je to možný, hele. Taky nejsem nejmladší, že jo? Na ten skin se radši nekoukejte, ten ještě není dodělaný. Ale kvůli Radstarovi prostě musím vyjet s tím favoritem, jo. Já bych to jinak odložil třeba na díl, ale to Radstar by mi to neodpustil, když jsem na něj uspořádal hon, jo. Pravá 3, 250. Já si ho jenom takhle jako v rychlosti osahám teďko, abych do toho neskočil úplně nepřipravený. Levá 6, minus 100. Když jsem dojezdil Czech Rally Sprint Series, no vidíš, 300. Tak to pojedu hned za tebou. Most váže, pravá 3, otevírá, 250. Levá mírná, 160. Krátká, levá 4, 120. Ten Helštín je tam levá taky, mírná, myslím, že jo, v té rally sprint. Levá 3, utáhne, poloviční. Nebo je ve Šnekovi. Je v tomhle, no, takže ho pojedeme s favoritem. No, levá 3, pravá 1, dává. No to nikde nerošvihám. Levá 3. Levá 3, 70. Pravá 4, rozšíří 200. Je to jedna z tratí, kterou jako hodně pravá znám. 5, minus, dlouhá, 250. Snažím se prostě tlačit na ten čas. Levá 5. Levá 3, a zůží. Občas to skončí prostě tragicky, pravá protože 6. Chceš jít prostě hranu, že jo. Levá 3, poloviční, 120. No, a já si myslím, že jako na osahání dobrý. Bacha. Brzdy fungují, plyn plynuje. Volant zatáčí, takže dobrý. Logo tam mám taky. Sice ten skin je úplně hnusný, ale to logo tam je. Tady máme Stričkovi zadní poříčí Hražďovic, jo. Abych do toho Helštína vůbec ale dojel, tady přes ty Hražďovice. Liptákov, ten by měl být v pohodě celkem. Jo, to je všechno, jenom v podstatě 4 RZ-ty a každá dvakrát. Tak let's go. Jo, ještě se to jede realistik, no tak to bude o to horší teda. To jsi mi neměl říkat možná ani, teďko pojedu v tom strachu, že je tam ten realistik. Hold nesmíme nabourat.
protože víš co, já jsem si to maloval. Tak jako, že jsem si tam dal to logo a že si tam dám tu barvu nějakou a Radstar na mě tlačil, tak jsem to prostě vybarvil jenom prostě ty díly nějakýma barvičkama, že jo, hnusnýma, prostě aby tam něco bylo. Takže je to krásný, krásný umělecký dílo, si myslím. Bez bouraček na vin. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, pravá 6, levá 6, levá 5, levá 6, 250. Pravá 6, 140, levá 6, 140, pravá 6, 140, skok 60, pravá mírná 100, levá 6, 120, levá 4, utáhne, skok 140, most, levá mírná, pravá 6, horizont 40, pravá 5, pravá 3, hodně utáhne, levý vracák 40, levá 2, levá 6, pravá 6, levá 6, 80, pravá 6, dlouhá, most 120, pravá 5, horizont 80, levá 4, pravá mírná, pravá 3, utáhne, levá 6, ale ne, pravá 6, levá 5, řízni 160, pravá 6, dlouhá 120, levá 6, dlouhá, horizont, pravá 4, hodně utáhne, horizont, pravá mírná, levá 4, řízni 100, pravá 6, 100, pravá 3, 200, pravá 6, dlouhá 120, levá 2, horizont 120, levá 6, 60, levá 4, 120, horizont 40, pravá 6, 180, pravá mírná 80, levá 6, levá 4, pravá 3, levá mírná 180, levá mírná 100, levá mírná 150, pravá 6, 250, horizont, levá mírná 100, levá mírná 150, levá 5, pravá 6, 120, pravý vracák, horizont 200, levá mírná 100, pravá 4, dlouhá 160, horizont 60, levá 6, uvnitř pozor 120, levá 6, 120, levá 5, váže, horizont. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. No, bylo tam nějaký zaváhání, ale dobrý. Přežil jsem ten realistik. Aspoň jednu rezetu. Máš náhradní chladič v kufru? Nevím, nemám asi. To se nedíval. No, vidíš, ale. Krásný personal best.
dobrý, nejde na bezmozka, takže mám šanci své místo udržet. Nechtěl jsem jít na bezmozka, takže bych to nerad jako poslal někam v první rzetě, jo. Plus tam bylo jedno takové zaváhání, no. Mohlo to být o pár vteřin lepší, třeba někde tady, tak jako za Radstarem si myslím, jsem mohl být plus minus. Ale dobrý, jedeme dál. Vraždili se komuší, no, tak uvidíme, co tady. Tam je to taky někdy trošku těžký mezi tím v tom lese. Falko jel na bezmozka, jo. Vidíme. Chvilku to vycházelo, OK. Tak se to zvrtlo, jo. Jeď, váže, pravá 3, levá 5, utáhne 40, pravá 2, 200. Pravá 6, krátká, levá 5, skok 80. Levá 6, 250. Levá mírná, opatrně, horizont, 80. Pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, most, levá 4. Levá 4, 60. Krátká, pravá 6. Levá 6, pravá 5, horizont, opatrně, 80. Levá 2, pravá 6, 100. Krátká, levá 6, pravá 2, levá 2, pravá 2, 100. Pravá 2, 120. Krátká, pravá 3, váže, levý vracák, pravá 2, 60. Klikaté, pravá 3, 60. Pravý vracák. Levý vracák, zúží, 120. Levá 2, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, váže, pravá 2, na šotolinu, 100. Levá 6, 120. Pravá 6, váže, horizont, váže, levá 6, 100, drž se uprostřed, levá 4, 100. Krátká, levá 4, opatrně, krátká, levá 5, váže, pravá 3, váže, horizont, klame, levá 5, pravá 4. Krátká, pravá 5, pravá 5, utáhne, pravá 3, levá 2, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Levá 2, 100. Levá 2, rozšíří, 60. Levá 4, dlouhá, plnej, 180. Krátká, pravá 3, plnej, 150. Levá 5, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 5, 350.
chtělo by to trošku větší maximálku, no. A na tu krátkou to... To víc nedá. Yes, přežili jsme to. Ty brďo, 5 vteřin za Jackem, jo. Jo, to jsou ty moje to. Já se bojím v tom lese vždycky tam na té šotolině. Tam já ztratím. Jak dlouho jsem naháněl Hoffmana, až jsem ho nedohonil na poslední RZ, mohla tak do vteřinky. Je, tak to je škoda, tyjo, na poslední RZ. Well, i tak. Nejlepší čas s favoritem. Trhám rekordy prostě. To mi stačí. Celkově 60. a ve třídě jak 9. za Jackem, hele 5 vteřin za Jackem. No o nějakých 7 za Radstarem. Malem tě pojel Vartěz. Ale nepojel, to je důležitý. Kdo jede Vartěse? Gamer Madness jede Vartěse, jo. Ale tady 14 vteřin za Radstarem už, jo. Brzy tak. Na nic, tak zkusíme ten Helštín, no. Jestli se tam zabiju nebo ne. Jedna, jeď. Pravá 3, 250. Levá 6, minus 100. Levá 5, dlouhá 300. Most váže, pravá 3, otevírá 250. Levá mírná, 160. Krátká, levá 4, 120. Levá mírná, 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Levá 3. Pravá jedna, táhlá. Levá 3. Levá 3, 70. Pravá 4, rozšíří, 200. Pravá 5, minus, dlouhá, 250. Levá 5. Levá 3, zúží. Pravá 6. Levá 3, poloviční, 120. Bacha, levá 2, pravá 2, levá 2, 160. Pravá mírná, 140. Levá 4, 120. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 3, 100. Levá 5, 180. Levá 2, plus, 80. Levá mírná, 80. Pravá 4, 80. Levá 4, uvnitř pozor, 50, levá 5, 120. Pravá 5, řízni, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, na, most, zúží, uvnitř pozor, 120. Levá 5, poloviční. Pravá 5, utáhne, poloviční, 120. Pravá 4, zúží, 100. Levá 5, dlouhá, řízni, 350.
bacha, retarder zleva, 160. Bacha, retarder zprava. Pravá mírná, 350. Pravá 3, neřeš, 100. Levá 4, 180. Pravá mírná, 150. Pravá 6, 300. Levá 3, dlouhá, 100. Pravá 4, 120. Pravá mírná, 300. Horizont, váže, levá 5, mínus, brzdí levou, 250. Pravá 5, levá 4, dlouhá, 120. Pravá 5, krátká, levá 5, krátká. Pravá 4, bacha, bacha. Pravá 2, 180. Pravá 6, levá 6, 80. Pravá 3, zúží. Levá 5, 120. Pravá 6, levá 3, řízni, 100. Levá 2, řízni, krátká, pravá 6, 100. Levá mírná, 160. Pravá 5, ostrá, 180. Pravá 5, krátká, levá mírná. Levá 5, 120. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160. Horizont, váže, pravá 5, 80, levá 3, plus, 120, bacha, bacha. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 3. Levá 3, dlouhá, řízni, 180. Pravá 2, řízni, zúží, horizont, váže, levá 4. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne. Levá 4, 140. Pravá 5, mínus, 160. Levá 2, 250. Levá 2, plus, 100. Bacha, bacha, horizont, váže, pravá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 5, 100. Levá 5, horizont, brzdí levou, pravá 4, utáhne, poloviční, 250. Pravá mírná, 120. Horizont, váže, levá 5, zúží, pravá 5, 120, brzda. Levá 2, zúží, pravá 6, 200. To si děláš prdel. Pravá 6. Jest, přežili jsme to. Tak to je škoda. To mohl být hezký čas docela. Jako bylo, nebylo to úplně tak, jak bych to mohl zajet. Byly tam rezervy někde, ale...
Ale zase ty jo, poslední zatáčka, jako já nevím, já na to mám nějaký magnet v poslední době. Tam mi to to, no, tam mi to nějak prostě uskočilo trošku a sejmulo mě to, no, ale naštěstí jsem nešel jako na čumák, no, ještě se mi to povedlo stočit, takže jsem šel do dveří, no. Což bylo asi to největší štěstí, no, akorát budu mít teď trošku poškozený auto, no. Dvě minuty road service, tak to asi moc neopravím. Zadní diferenciál zničený, karoserie přední sklo to mě netrápí. No tak si dáme Liptákov trošku. Jo, já mám to, já mám ale setup od toho, od Jonase Lona, ten by měl fungovat přece. Ten by přece měl trošku něco vědět. No, tak na napití, no, tak se napijem. Funguje ale jen v jeho pazourách, hm? To je taky možný, no. Má trošku jiný styl než já. No nic, hele, teď se s tím nějak popasujem. Jíre, čau čau. Teď se s tím nějak popasujem a pak snad bude velký servis, ne, potom. 3, 2, 1, jeď. Chyba, zařaď. Pravá 2, dlouhá, utáhne, horizont, váže, levá 5, levá 1, 40. Pravá 1, levá 3. Pravá 6, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, utáhne. Levá 5, horizont, 60. Levá 2, rozšíří. Pravá 3, váže, pravá 2, 70. Je to trošku neklidnější. Pravá 3, utáhne, 60. Bacha, levý vracák, kope, 80. Pravá 4, horizont, levá 5, pravá 2, dlouhá, 50. To víš, Fíre, my teďko honíme Rad Stara ve favoritovi, no, tak to bude samý favorit. Levá 5, utáhne, opatrně. Horizont, levá 4, utáhne. Pravá 2, dlouhá, táhlá, 40. A pak dám VRCčka, tak uvidíš možná třeba dvě RZP něco rychlejšího. Pravá 5, 70. Skok, 70. Pravá 1, dlouhá, otevře, utáhne, 120. Levá 6. Levý vracák, 120. Pravá 6, utáhne, horizont, 80. Levá 6, utáhne, horizont, 60. Krátká, pravá 4, 80. Horizont, váže, krátká, levá 3, neřeš. Pravá 2, utáhne, váže, levý vracák, na šotolinu, kope. Pravá 2. Horizont. Levá 2, řízni. Horizont. Levá 5, utáhne, pravá 4, opatrně, pravá 3, 100. Pravá 6, 100. Pravý vracák, 140. Drž se vpravo. Levá 3, zúží, 70.
Pravá 4 rozšíří 70. Horizont 100. Levá 6 50. Bacha, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, váže, levá 3, dlouhá, 80. Opatrně, retarder zleva. Pravá 4, rozšíří, 120. Krátká, levá 6, 120. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se vlevo, opatrně. Pravá 2, nezeš, horizont. Pravá 5. Levá 1, dlouhá, na šotolinu. Levá 4, váže, pravý vracák, rozšíří. Pravá 6, levá 4, horizont, 100. Krátká, levá 2, zúží, pravá 4, dlouhá, otevírá, 80. A kurňa. Levá 4, váže, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 80. Pravý vracák, na šotolinu, kope. Za cílem, dobrý. No, dobrý. Fotku v policajt. No, tak teď to opravíme, teď to se pojede jak nový. Kolik to jelo s těma favoritama, tady 20 lidí, jo, tady to jelo. Někteří teda dojeli na dobro, tady koukám, ale já pokraču dál. Tak to máme žádný čachry s počasím, tady koukám, tady je to hodnej pořadatel. Ne jako ty, co znám já. No, dáme si to ještě jednou. Tak, druhý kolo, přesně tak, a to už bude na ostro. Teď jsem potrénoval, ale teď už to pojedu na ostro, jo. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, pravá 6, levá 6, levá 5, levá 6, 250. Pravá 6, 140, levá 6, 140, pravá 6, 140, skok 60. Pravá mírná, 100, levá 6, 120, levá 4, utáhne, skok, 140, most, levá mírná, pravá 6, horizont, 40, pravá 5, pravá 3, hodně utáhne, levý vracák, 40, levá 2, levá 6, pravá 6, levá 6, 80, pravá 6, dlouhá, most, 120, pravá 5, horizont, 80, levá 4, pravá mírná, pravá 3, utáhne, levá 6, pravá 6, levá 5, řízí, 160. Pravá 6, dlouhá, 120. Levá 6, dlouhá, horizont. Pravá
4, hodně utáhne, horizont, pravá mírná. Levá 4, řízni, stop. Pravá 6, stop. Pravá 3, 200. Pravá 6, dlouhá, 120. Johnny, čau, čau, hele, zatím překvapivě žádný. Horizont, 120. Levá 6, 60. Levá 4, 120. Horizont, 40. Pravá 6, 180. Pravá mírná, 80. Levá 6. Levá 4. Pravá 3. Levá mírná, 180. Levá mírná, 100. Levá mírná, 150. Pravá 6, 250. Horizont, levá mírná, 100. Levá mírná, 150. Levá 5, pravá 6, 120. Pravý vracák. Horizont 200. Levá mírná 100. Pravá 4, dlouhá 160. Horizont 60. Levá 6, uvnitř pozor 120. Levá 6, 120. Levá 5, váže, horizont. Cíl. Dáme to ještě jednou? No, je to tam. No vidíš, Johnny, hele, 3 vteřiny za tebou jsem zrovna. Je nejhorší tady to, já si vždycky bojím tady, jak je ta rovinka třeba tam. Ono to tam strašně skáče, že jo? A já se bojím, že mě to tam hodí prostě někam do strany, že mě to zabije, že jo? Ale 8 vteřin lepší průjezd než ten první, jo? Takže... Jako si myslím dobrý. Skáče to, no, jako skáče. Budu si ho muset asi nějak to opoupravit, vyměnit inženýra prostě. Udělat nějaký lepší. Takhle bychom toho Radstara nedohnali. No, hele, už na něj ztrácím skoro minutu bez asi vteřiny. Tři, dva, jedna. Jeď, váže, pravá 3, levá 5, utáhne 40, pravá 2, 200. Pravá 6, krátká, levá 5, skok 80, levá 6, 250. Levá mírná, opatrně, horizont, 80, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, most, levá 4, levá 4, 60, krátká, pravá 6, levá 6, pravá 5, horizont, opatrně, 80, levá 2, pravá 6, 100, krátká, levá 6, pravá 2, levá 2, pravá 2, 100. Pravá 2, 120. Krátká, pravá 3, váže, levý vracák, pravá 2, 60.
klikaté, pravá 3, 60, pravý vracák, levý vracák, zúží, 120. Levá 2, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, váže, pravá 2, na šotolinu, 100. Levá 6, 120. Pravá 6, váže, horizont, váže, levá 6, 100, drž se uprostřed, levá 4, 100. Krátká, levá 4, opatrně, krátká, levá 5, váže, pravá 3, váže, horizont, klame, levá 5, pravá 4. Levá 5, pravá 4, krátká, pravá 5, pravá 5, utáhne. Pravá 3, levá 2, 60, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, 100, levá 2, rozšíří, 60, levá 4, dlouhá, plnej, 180. No, tak jsem tam trošku políbil stromeček, no. Krátká, pravá 3, plnej, 150. Levá 5, jsou přesně ty dlouhá, místa, utáhne, kde se bojím, 80. No. A teď jsem se snažil pravá jako, 5, jít tam víc naplno. A viděli jste, jak to dopadlo, jo. Horizont, váže, pravá 5, plnej, drž se vpravo. A máme to za sebou. Zjistě asi funguje, kdykoliv mě viděl za sebou, vždycky udělá chybu. No, to je možný, no, to je možný. No, první dva sektory byly lepší, ale na konci jsem to bohužel zkazil. Delfíko, čau čau, hele, ještě ho naháním, ale furt mi ujíždí. Vždycky, jak ho vidím za sebou, tak to někde zkazím, jo, a prostě nedoženu ho, no. OK, jo, hele, už má na mě tady přes minutu náskok zase, jo. To asi za ty dvě rezety fakt jako nedoženu, no. Pokud se tam někde nevyválel ve škarpě nebo tak něco. No tak zkusíme znova ten helštín, no. Na se to nepodělá jako v tom prvním průjezdu. Zase jsem tam udělal chybu asi 150 metrů před cílem. Nebo chybu, no ono spíš ten jako já jsem tam jel tak nějak jako normálně, ale ten setup mě vyhodil, prostě je takový uskákanej. A v poslední zatáčce mě to vyhodilo, nebo před poslední zatáčkou mě to vyhodilo do toho stromu tam vpravo. Se štěstím jsem to teda přežil, že jsem to dostal na dveře, protože trefit to tam přímo, tak bych byl mrtvej hned. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, 250. Levá 6, minus 100. Levá 5, dlouhá 300. Most, váže, pravá 3, otevírá, 250.
Levá mírná, 160. Krátká, levá 4, 120. Levá mírná, 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Levá 3. Pravá 1, táhlá. Levá 3. Levá 3, 70. Pravá 4, rozšíří, 200. Pravá 5, mínus, dlouhá, 250. Levá 5. Levá 3, zúží. Pravá 6. Levá 3, poloviční, 120. Bacha. Levá 2, pravá 2, levá 2, 160. Pravá mírná, 140. Levá 4, 120. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 3, 100. O, oh, blbě. Blbě. Levá 5, 180. Levá 2, plus, 80. Levá mírná, 80. Pravá 4, 80. Levá 4, uvnitř pozor, 50. Levá 5, 120. Pravá 5, řízni, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, na, most, zúží, uvnitř pozor, 120. Levá 5, poloviční. Pravá 5, utáhne, poloviční, 120. Pravá 4, zúží, 100. Levá 5, dlouhá, řízni, 350. Bacha, retarder zleva, 160. Bacha, retarder zprava. Pravá mírná, 350. Pravá 3, neřeš, 100. Levá 4, 180. Pravá mírná, 150. Pravá 6, 300. Levá 3, dlouhá, 100. Pravá 4, 120. Pravá mírná, 300. Horizont, váže, levá 5, mínus, brzdí levou, 250. Pravá 5. Levá 4, dlouhá, 120. Pravá 5, krátká, levá 5, krátká. Pravá 4, bacha, bacha. Pravá 2, 180. Pravá 6. Levá 6, 80. Pravá 3, zúží. Levá 5, 120. Pravá 6, levá 3, řízni, 100. Levá 2, řízni, krátká. Prčíc.
Pravá 6, 100. Levá mírná, 160. Pravá 5, ostrá, 180. Pravá 5, krátká, levá mírná. Levá 5, 120. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160. Horizont, váže, pravá 5, 80, levá 3, plus, 120, bacha, bacha. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 3. Levá 3, dlouhá, řízni, 180. Pravá 2, řízni, zúží, horizont, váže, levá 4. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne. Levá 4, 140. Pravá 5, minus, 160. Levá 2, 250. Levá 2, plus, 100. Bacha, bacha, horizont, váže, pravá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 5, 100. Levá 5, horizont, brzdí levou, pravá 4, utáhne, poloviční, 250. Pravá mírná, 120. Horizont, váže, levá 5, zúží, pravá 5, 120, brzda, levá 2, zúží, pravá 6, 200. Pravá 6. Cíl, příště trochu tempo. No, tak teď sice na konci to bylo dobrý, ale bohužel jsem to zkazil někde uprostřed zase, no. Tam jsem chtěl moc v té jedné zatáčce a nevyšlo to. Kdo mě pěkně naučil ve Škoda Historic Rally. No, tak. A tam se jelo co? Tam jste jeli taky favorita, nebo co jste jeli? Nebo tu 130. Mě zajímavý, že ti tahle těžká RZ jako Helfštín sedí. Sedí no, zrovna. No nic, tak si dáme ten Liptákov a budeme to mít za sebou. Vrabčák má Pintele, já mám zase Helfštín, no. Pravá 2, dlouhá, utáhne, horizont, váže, levá 5, levá 1, 40, pravá 1. To vydává za zvuky. Levá 3. Pravá 6, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, utáhne. Levá 5, horizont, 60. Levá 2, rozšíří. Pravá 3, váže. Pravá 2, 70. Pravá 3, utáhne, 60. Bacha, levý vracák, kope, 80. Ruda, čau, čau.
pravá 4, horizont, levá 5, pravá 2, dlouhá 50, pravá 5, 60, levá 5, utáhne, opatrně, horizont, levá 4, utáhne, pravá 2, dlouhá, táhlá, 40, levá 5, 60, pravá 5, 70, skok, 70, pravá 1, dlouhá, otevře, utáhne, 120, levá 6, levý vracák, 120, pravá 6, utáhne, horizont, 80, levá 6, utáhne, horizont, 60, krátká, pravá 4, 80, horizont, váže, krátká, levá 3, neřeš, pravá 2, utáhne, váže, levý vracák, na šotolinu, kope. Pravá 2, horizont, levá 2, řízni, horizont, levá 5, utáhne, pravá 4, opatrně, pravá 3, stop, pravá 6, stop, pravý vracák, 140, drž se vpravo, levá 3, zúží, 70, pravá 4, rozšíří, 70, horizont, 100, levá 6, 50, bacha, bacha, krátká, levá 4, pravá 3, utáhne, váže, levá 3, dlouhá, 80, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 120, krátká, levá 6, 120, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, drž se vlevo, opatrně, pravá 2, neřeš, horizont, pravá 5, levá 1, dlouhá, na šotolinu, levá 4, váže, pravý vracák, rozšíří, pravá 6, levá 4, horizont, 100, krátká, levá 2, zúží, pravá 4, dlouhá, otevírá, 80, to je zase stejný místo, levá 4, váže, opatrně, retarder zleva, pravá 4, rozšíří, 80, pravý vracák, na šotolinu, kope, Jest, přežili jsme to. No víš, ještě jsem dojel před velkým aspoň kousek. Jo, máme to za sebou. No, vo vteřinku jsem se zlepšil ještě oproti tomu minulýmu.